mě zajímalo, jestli umíte něco zaspívat taky. Co? Umíte nějakou písničku zaspívat? Že byste zaspívali? Co? Nebo nějakou básničku třeba? No, to bylo nádherný. To jsou Aďovy slepice, prosím vás. A my je hodů. Ano. Uvidíme Daničku. Jo, tady je požadavek na toho skákalce. Skákal pes je dobrý. Ano, tak můžeme. Skákal pes, jo? Tady je Daničku. Skákal pes. Přes obec. Přes přes raní. Myslivec. Na klobouk. Tady u nás, co dělá. Tak bez se stále. Předělá. Nevýstá. Hop a skákal dále. Taky. No, super. Výborně. Tam ještě nějakou Jo, tam jezdíte na nákup.